Já vlastně maluju tady, v té místnosti. Aha. Tady maluju a tady vlastně... Sky. Tady pracuju a tady vlastně... Wow. Jak říkám, jako denní osvětla tady moc není, ale pracuje se tady skvěle. Tohle chci, tenhle třeba bych tam chtěl, chtěl bych ho ještě dokončit, čeho jsem na něm dělal, ale zkoušel něm dělat nebudu, protože mám dost. Super. Ty jo, tady ta ruka, to je krásný. Wow. A teď ukážu vlastně další, který jako mám představu. To je granátový jabko, viď? Jo, je to ze starého zátiší, vlastně ze starého barokního zátiší. No. A teď ta suška vlastně jaký ze starého barokního zátiší, tak vlastně... Hele, ty taky posloucháš Radio Klasik, viď? Občas. Já jo. Já se většinou přepínám, já poslouchám všechny možný rádio. Jo. Poslední době právě poslouchám jenom rádio a když to přepínám. Aha. A takže i tohle a nějaký rokový. To je takový manierismus trošku, jo. Vlastně ten, taková inspirace Archibaldem vlastně. Uh-huh. Ale jak jsem tam, jak jsem psal ten text, tak vlastně mi to, jsem se uvědomil až zpětně, jako já jsem to nejdřív začal vlastně používat. Že jsem vytiskl nějaký krásný barokní zátiší a začal jsem pracovat jako s různýma prvkama, který jsem nějak jako prokládal jako figurací a pak jsem si vlastně uvědomil, že to strašně jako nějakým způsobem evokuje Archibalda. Mm-hmm. Ale až zpětně vlastně, tak nebylo to tak, že bych se podíval na Archibalda a začal... On vlastně působil tady v Praze, na dvoře Rudolfa II. Mm-hmm. A si tady jako nezanechal po sobě jako nějakou energii, nějaké myšlenky, které... Jsi napojil normálně na něj teď, ty prostoru, kde jako... Hele, třeba se pohybuješ teď zrovna v takovém prostoru, třeba on tady někde byl, jako je, tady... Je to možný, jako... Je to možný a teď ty jsi udělal nějaký úkon, ty jo. To je to úplně typický, že jde na tomhle obrazu. No. Počkej, já rozsvítím. No, je. Super. Tady obraz tady můžu vlastně postavit, nebo... Ty brďo, to je nádherný. Wow. To je úplně mega. Tak to je... A vlastně na to vlastně na předčerešky a den předtím vlastně jsem ho tak nějak jako se snažil dokončit, ještě vlastně není úplně asi hotový. Ale tady vlastně jsou jako úplně asi nejvíc použitý vlastně ty konkrétní prvky z těch barokních zátiší přímo v obličeji třeba jako tady tahle část a tady. Mm-hmm. Tady je asi nejvíc patrný jako v rukách ten vliv toho Archibalda, i když, jak říkám, to nebyl vliv Archibalda, to vlastně to jeho, to propojení nebo napojení na něj jsem si uvědomil až zpětně, až vlastně ty věci začaly vznikat a jsem si uvědomil, že to má něco společného asi s ním a s manierismem nejspíš. Vlastně já jsem na výstavě v Nové síni měl už takové dva obrazy, kde jsem používal jakoby více či méně abstraktní prvky a z nich jsem tak nějakým způsobem formoval jako figurální kompozici tvář a to jsem pak dál jako i rozvíjel, když jsem pracoval na obrazech na výstavu v Paříži. A vlastně to, že jsem vlastně jakoby použil, jak říkám, více či méně abstraktní prvky, už to bylo něco, co mě jakoby, já nevím, inspirovalo k nějaká konkrétní věc, k nějaké nedefinovatelné abstraktní formě, která vytvářela část tváře například. Takže to vlastně, ten proces je celkem jako Má to nějakou minulost, jakože to nebylo tak, že jsem najednou jako našel barokní zátiši, řekl si, tohle teďka použij a jako naplácám to a sestavím z toho prostě figuru. To vlastně ne, to vlastně, ten proces vlastně trval od minulého roku vlastně, kdy jsem první pracoval spíš to bylo více abstraktní a nějakým způsobem vlastně jsem pak začal brát i ty konkrétní prvky z těch barokních zátiší, stejně jak jsem dřív používal ať už jako, já nevím, cokoliv jiného vlastně, ať už použiješ, nebo ať už tu figurální kompozici, nebo tvář, cokoliv sestavíš, já nevím, nebo ať použiješ jakoukoliv metodu, nebo přijdeš a vezmeš jakékoliv prvky a nějak to jakoby sestavíš, tak vždycky to jako v konečné fázi jako má mít nějaký výraz, jakoby, takže
ať už máš klasicky, takže já nevím, použiješ jednu fotografii, jednu tvář a ty namaluješ, tak i tu tvář z fotografie přece chceš nějakým způsobem jakoby vytáhnout ten výraz z té fotografie a hodit ho na to plátno a nějak jako dostat tam to, co tam vlastně vidíš v podstatě jen ty v tom výrazu a ten výraz nějak umocnit, posílit a dostat ho na plátno. A je úplně jedno, jestli to vlastně, jestli já použiju jakoby například více předloh a sestavím ten portrét nebo figurální kompozice z více částí, z více fotografií, tak vlastně stejně nakonec tam jakoby i jedna figurální věc, jedna tvář a jedna kompozice, která ten výraz nese vlastně. Já jsem vždycky obdivoval staré mistry. No. A Archibaldo, který jsem měl během z nich a dal, no. Já nevím, Rembrandt. No. Ty velcí první mistři mě vždycky fascinovali, ale jako renesanční malíři a všichni velikáni, jako se to mění. A tak tohle jako přímo odkazuje jakoby na Madonu vlastně, Tak ukáž ještě něco dalšího. Tady to, ty jo. A tohle je zase jako odkaz na antiku v podstatě. Mm-hmm. Jako puse na to. Většina těch věcí vlastně má nějaký jakoby podtext a nějaké konotace, jo, asociace se starými mistry, nějaký dialog vlastně tam jako se odehrává. Inspiroval jsem se, já nevím, tady to krajinou barokní a taky tyhle prvky jsou z barokního zátiší, stejně jak ta draperie, nějakým způsobem takhle jako mi prostě šlo dohromady a... Je to nádherný teda, to opravdu úplně. Ano, těch věcí. Tak já tohle třeba rozdělaný, jo, to je ten obraz ještě nějak bude hotový, ale ten lobster se mi začal strašně líbit. Jo, taky, no. Jsem byl v těch starých barokních zátiších. Tam vypadá úplně jako fantasticky. To vlastně. Je pravda, to se hodně používalo, no. No to je krásný, no jo, zase. Mm-hmm. Jo, to je taky. To je hezký. To je taky vlastně, to byl jako zvláštní proces vzniku tohle obrazu, kdy tam nakonec jako je vznikala určitá jako tvář, konkrétní tvář, kterou jsem maloval podle nějaké předlohy, podle fotografie. A jak se to nezdálo, jsem jako takový rozmázl. A to rozmáznutí to vlastně jako vypadá, jako kdyby to byl nějaký minotaur. A víš, že jo, to, máš to, pravdu. No, ale nebyl záměr, protože tady vlastně tohle měla být ruka. Vlastně. Ty, ale je to jak... Ruka, která je takhle, jakoby, když se někdo dívá do dálky, ne? Prostě tak prostě tady měla být normální tvář. A nic se nějak nezdálo, prostě rozmázl a najednou to vypadá, prostě to evokuje prostě rohy. Rohy, a, no. A tohle prostě jako... Vidíš řecký báje ještě tak, do takže, toho. Takže vlastně, minotaur to bylo oblíbený téma Picassa. Bylo to oblíbený Picassovo téma, takže vlastně... To je nádherný, tyjo, to je síla, to je paráda. No, ty tam budou. Chtěl vystavit, no určitě, to jo, to tam dáme, určitě. To je nádherný, jak oni jdou fakt krásně. Plně zatím se to všechno tak hezky... Tyjo, to bude tak krásně, až se tam pověří. Já normálně odsaď snad půjdu si koupit granátový jabka. Je tady to své. Aha. No jasně. Je. No tak je monstra, to granátové jablko. Jo. Nějak v poslední době začala být ta červená v kombinaci s modrou. Jo, to je krásný, ale tohleto. Ale ještě jo, není vůbec, není to promalovaný, tady je prostě akryl a prostě ještě půjdu olejem a tady vlastně bude odraz krajiny ve vodě. Na vodní hladině, no jasně. A ještě Tohle je nádherný. Takový barokní bažan vlastně, nebo barokní. Jasně. Měl na klíně vlastně a jo? Bažanta vlastně jo? Z barokního zátiší. Jo? Pak mi to přišlo taky divný, tak jsem přesto udělal knihu vlastně. Zatím je tam naznačena. Oho. Ale bude to vlastně kniha, takže bažant, kniha. To... Kniha o bažantovi. Ne, to je boží. Je to přesto. Ale jak říkám, tenhle je fakt ještě jako je hodně rozdělený. Některý jsou, já nevím, třeba jak jsem ukazoval ten jeden, ten celý tenhle, jak jsem ukazoval ten modrý, když je tam teda teď jako celkem ještě bordel a zmatek, ale myslím si, že na tomhle ještě není tolik práce, jak například na tomhle, jako ještě. Mm-hmm.
na tomhle je mín práce než na tomhle. Aha, to je krásný. No, ten je nádherný. Jeden z prvních, který jsem tak nějak dokončil, ale asi nikdy to není hotový. No jasný. Ale... To je úžasný. Takže teď ten, tak ještě není dokončený a určitě ho dokončím, takže tenhle bude jako jedna z možností, která tam může být jako taky. To je nádherný, no tak ten by mohl být i ústřední, tyjo. Takým jakoby dokončení. Velký, trošku ještě takový zmatek. No nejsi žádnej troškař teda jako. Tenhle ten ale bych tam chtěla určitě, tady tu holku. Já taky. A to je dohromady kolik? 2, 4, 5. To je dohromady 5 těch velkých formátů. A možná se nám vyjde ještě jeden. Ještě máme něco, co jsi mě ukázal. Jo, tady tenhle. Ale s tím si jak ještě nejsem úplně ústý, on taky není ještě hotovej. Ještě já ho zvednu tady. Pozor tam. Jo, ještě, protože ty musím... Bys nepropích plátno. No, spíš bude to ještě mokrý úplně, abych to nerovnil. Jo. Tak tady tenhle, vlastně, ale taky ještě není hotový. A je to takový experiment, že jsem maloval na zadní stranu našepsované juty. Vlastně ten šeps je ze zadu a to je nenašepsovaná část vlastně. Aha. Takže tak jako, že tenhle, ale jak říkám, není ještě, by třeba jinak. Takže teď ho můžeme vidět. V fázi, která třeba už vůbec nebude potom. Ne, úplně... Jo, to je pravda. Jak jsem říkal, no. Tady vzniká ten bakus, ne? Vlastně no. Ale původně tady byla tvář vlastně. A tohle bylo oko, jo. Tohle bylo druhý oko. Jo. A tady byla pusa. Aha. S tím lobstrem vlastně, ta pusa tam jde ještě trošku vidět. Aha. A tohle byly vlasy. Jasně. Takže to byla jako trošku jako abstrahující tvář, tady, tady byl nos, který už skoro nejde vidět, který byl tak jakoby napůl nos a napůl, já nevím, části nějaké zeleniny a něco takového. A tady dokonce byl takový bílej límeček, ale nakonec toho bude bakus teda. A teď už to takhle necháš? Ne, to ještě, to je ještě... Ne, já myslím jako, že si už nebude měnit úplně, jo, ještě, že by tam byl. To je otázka. Možná tam ani ten bakus nakonec. Přesně. To je jako ještě velký dilema vlastně. Může stát, hele. Protože, hele, třeba například i u těchhle pláten, jak jsem tady u těch... No. S těma širokýma rámama. No. To je vlastně, bavlna a já jsem si to nechal přivíst bez šepsu. A vlastně jsem to vůbec nešepsoval a začal jsem vlastně s něčím, jako s nějakou představou, nějakou figurální kompozicí, s nějakou ideou. A nějak se mi to nezdálo, jak jsem tam začal s něčím jiným, co mohlo nebo nemuselo vycházet z toho předchozího. A v podstatě tady pod tímhle je třeba 5 dalších obrazů vlastně. Jasně. Než tam se vznikla tahle konečná figurální kompozice. A všechno to mám nafocený, ty fáze, to je strašně jako zajímavé. A pod tím je několik vrstev, jako 5 dalších obrazů. Aha. Jako já nevím, nevím přesně, kolik je pod tímhle a kolik je pod těma dalšíma, ale vlastně na tyhle plátna, které jsou bez šepsu, tak já jsem to vlastně šepsoval těmi skicemi, nebo těmi návrhy vlastně. Hele, jako... jakmile tam pak už namaluješ lobstra a granátový jabko, tak už víš, že to přemalovávat nebudeš, to už bude konečná. Jo, někdy, když tam vznikl ten lobstra, tak jsem ten obraz dokončil kolem něj. No, přesně.